Dobrý den vám přeju. Na dnešek jsme si pro vás nachystali vychytávky v Excelu a naučíme se kopírovat vzorec, aby se nám práce v Excelu dařila lépe a byla pro nás rychlejší a účinnější. Připravila jsem si takovou 5 tabulku, na které bychom si kopírování vzorce mohli vyzkoušet. Máme tu takovou statistickou tabulku, která se bude týkat počtu proškolených lidí v počítačových kurzech za jednotlivé měsíce v posledních 3 letech. Tak, a tady v tomhle sloupečku počítám měsíce. Víme, že rok má 12 měsíců, že? Ale nebudu přece otrokářsky psát 1 až 12, ale vím, že Excel mi může pomoci. Aby věděl ale, co po něm chci, musím mu ukázat nějakou posloupnost. Takže stačí, když si označím první 3 čísla, 1, 2 a 3, kliknu do pravého spodního rohu, aby se mi ukázalo takové krásné tlusté plus. Když se mi ukáže, chytnu plus, držím a táhnu až dolů, aby se mi ukázaly čísla do 12. Tady víme, anebo předpokládáme, že budou měsíce leden, únor a pokračuje po prosinec. Kdybychom ale udělali toto, že označíme jenom leden, klikneme do pravého dolního rohu na to kouzlo na kopírování vzorce a potáhneme dolů, bude se nám ta posloupnost opakovat taky, ale jenom z toho důvodu, že už ta posloupnost se nám ukázala tady 1 až 12. Kdybychom tady ta čísla 1 až 12 neměli a kopírovali bychom pouze ten vzorec v lednu, skopíruje se nám leden až do té 12. buňky. Ale tím, že už tady byla jedna posloupnost, tak tady se nám ukáže leden až prosinec. Tady chci, aby se mi spočítali lidi, které jsme proškolili v roce 2021. Prvním krokem je to, že si kliknu tam, kde bude výsledek. Jsem tady pod 2, vidíte? Dám vzorce, vložit funkci, dám si sumu, protože budu sčítat, označím si ten rozsah sčítání, tady mi to běží, jo, celý ten sloupeček, potvrdím a mám výsledek. Nechci ale, abych tu funkci nahrávala tady pod rok 22, pod rok 23, ale vím, že když kliknu tady do toho vzorce, jo, máme tady sumu C3 až C14, kliknu na pravý spodní roh, držím a táhnu až doprava a krásně se mi to sčítá. Tím, že jsme označovali celý ten sloupeček a kopírovali vzorec až doprava, tak mám všechny tyhle buňky aktivní. Může se stát, že třeba jsme přeskočili tady statistiku za říjen v roce 2021 a když tady dopíšu třeba 50, automaticky se mi i ten výsledek rozšíří o to číslo, které jsem tam doplnila. Takže pro dnešek to můžeme uzavřít tím, že jsme se naučili krásně kopírovat vzorec, aby se nám ulehčila práce. Naslyšenou za týden.